Po absolutoriu herecké školy Karla Želenského v roce 1911 působil nejprve 4 roky v Plzni. 1912 až 1915. Poté se 5 let léčil, neboť onemocněl tuberkulózou. Po první světové válce a vzniku Československa přijal angažmá v Brně. 1920 až 1922. A v Ostravě. 1922 až 1926. Od roku 1926 prakticky natrvalo zakotvil v pražském Vinohradském divadle. Od roku 1950 v důsledku tehdejších komunisty řízených reorganizací českého divadelnictví přešel do městských divadel pražských, kde působil až do svého odchodu do důchodu v roce 1959. Jednalo se o velmi vytěžovaného českého filmového herce, který si zahrál přibližně v 70 českých filmech. Byl i známým hercem rozhlasovým. Kromě herectví se také aktivně věnoval sochařství a malířství.